počtu civilních obran, civilní obrany je poměrně spousta. Možná spousta z vás zná ten asi nejznámější, to je kryt pod Petrovem. Určitě znáte ty vstupy, které jsou přímo u hlavního nádraží dole. Ten kryt pod Petrovem je výrazně větší, je tedy ten pod Špilberkem. Je asi třikrát nebo čtyřikrát větší, ale jsou to v podstatě jenom vyražené chodby, protože ten kryt sloužil jako kryt pro civilisty, pro občany. Zatímco tady tento kryt pod Špilberkem nikdy nebyl uvažován jako kryt veřejný, ale byl koncipován jako kryt pro velitelství civilní obrany města Brna, takže tady v případě války se mělo shromáždit velení města, měli tady řídit jeho obranu. Ten kryt vznikl vlastně již před druhou světovou válkou. Původně zde v těchto místech byly sklepy na víno, které v průběhu války začala německá armáda nebo německá správa města tehdy upravovat jako protiletecké kryty. Nicméně ty práce nebyly zřejmě za války zcela dokončeny a poslední přestavbu ten kryt absolvoval v 50. letech, kdy byl už přebudován jako kryt protiatomový. Ten kryt, jak už jsem říkal, byl v podstatě nebo měl být soběstačný, to znamená, ti lidé, kteří by tady byli, tak měli vydržet nezávisle na tom, co se odehrávalo venku, takže ten kryt měl veškeré technické zařízení potřebné k tomu, aby zde ta jeho osádka mohla přežívat. Nikdy samozřejmě nebyl využit, výjima možná některých těch válečných náletů, ale v té době ještě byl rozestavěný, takže v té své plné funkci jako protiatomový kryt nebyl nikdy využit, naštěstí. Jinak to, že je to kryt protiatomový, poznáte už tady na tom vstupu. My jsme sem sice vstupovali takovými jednoduchými dveřmi, ale tady teď budete procházet systémem tlakových dveří. Ty dveře jsou stavěny tak, že vlastně měly odolat tomu tlakovému nárazu v případě toho atomového výbuchu, proto ty dveře nejsou tak, jak bývá zvykem, stavěny kolmo na tu chodbu, ale jsou vlastně takhle se a budete procházet, tak budete dělat takový esíčko, že ty dveře byly právě takhle úmyslně budovány, aby odolali tomu atomovému výbuchu. Jinak ten kryt se stává ze tří takovýchto štol. Ty štoly jsou mezi sebou ještě vzájemně propojeny systémem různých spojovacích chodeb. Každá ta štola má zhruba 120-130 metrů. Takže můžu si postoupit dále.